Číslo 8. Dneska mám den blbec. Dokonce jsem spadla i ze schodu. Bábi. Co to tady je? Co to tady máš za psa? No to co to tady za psa? Čau, Bábi. Čau, Bábi. Kdo zpívá Bábi? Miláček. Tvůj miláček. Máš to dobrý, Babi. No, dá se to. Je to moc dobrý. Nefoť mě. Ne, tě nefotí, já si fotím něco na nemůžeš, protože to je strašný rypák. Já nemám ty ořechy, nemám. Tak počkej, toto je dobrá věc, toto nesmím ztratit. Ale jde nám ten seš... Jo, toto je von, toto je von. Toto ještě taky to nesmím ztratit. Já mi řekl, toto nesmím ztratit. To je z jednoho starého časopisu, kde jsem podle toho spoustu věcí dělala a vždycky jako osvědčený. A tady jsem si začala už pak nové zešit. No dávno. Roláda. Ne, dáme si becherovku. Tak na zdraví, Babi. Tady dívej se. Ten ksík, to je strašný. Dobrý. Já se nemůžu fotit. A tady dívej se. Tak kdo to fotil tak blbě? Cizí baba jako si. Cizí baba. No jí řekli, nás vyfotí. Jako neměli jsme, ale stačilo tam někde nějaký ten křivohub, nějaký to víno, se tam třeba 2 vína nebo něco. A už to, že šel tak pozdě spát, třeba ve 2, ve 3 a musela z opěti stávat, jo. To bylo strašné, to jsem si vždycky říkala, nikdy to už neudělám, nikdy. To dopoledne, to byly trpínky. Pak se to trošku jako zlomilo a pak už to bylo na výdrž. To je strašný. Strašný, co člověk vydrží. Já takový jsem chvíli za mladá, člověk na to zapomněl. Nebudeme toho Janičko dělat tolik, nebo uděláme? Vždycky o pár gramů dáváme jí. Móky. No, aby nepopapal tu misku. Jo. Já nevím, takhle. No. Sodu jsi tam dala? Já jsem tam dala 2 žičky. Tam je půl žičky. To bude sodový. Tak já to odeberu. A víš, kde je? Jo. Soda má takovou jako nepříjemnou chuť a to je všude cítit. Tak já to hodím do řitě. Pojď to vypadá. A tady mám vanilkové rohličky. A tady jsou ty marlenky. Trochu těch ořechů. Babi, ten prokletý babíš. Už se to nafukuje.
Prosím tě, jak se to upeče, tak si umyl hlavu. 10 000 bylo v Kascentru na korna. Já nevím, 3-4 řady nebo co, nebo 2 řady. Pak se to snižovalo a nejlevnější lístky byly 7 000, dovedeš si představit. Bylo to plný. No horáci. To bylo fakt plný. A viděla jsi ho toho korna? Viděla. A bylo to dobrý? Ne, já jsem zažila, já na něho nejsou zvědavá. Vůbec na něho nejsou zvědavá. A písničky, to je všecko jako stalety, to si to pamatuju, když jako byl kluk. Ani zadarmo. Když mě někdo dal lístky, že tam budu sedět, tak co bych tam dělala? Židle naskládaný, pane, to je úroveň. Za židlu, vem si, že za židlu. Židla, hrboucivá židla, jo. A jaká? Hrboucivá, protože židlo, když pohneš, tak to hrboucí, ne? Já jsem třeba měla jsem 1 rok koupený předplatný do Prostějovského divadla. Já jsem z toho byla v šoku. Jo. Já jsem z toho byla v šoku. Tam někdo pšoukal a tam byl takový ten plíživý smrad. Já jsem myslela, že bude po mně. Víš, jak se to někdy toto? Fuj. A to byly sami babi a já jsem tam cítila řízky a takové smrady. Co nenávidím, ten potlesk ve stoji, jo? Každá jako, že se jí zdá být něco, tak už stáli a už se tleskalo. To bylo furt. A baba zrovna vedle mě seděla, ona to tak prožila. A ona už úplně, ona hltala něco. A ona už, ježiš, ten pšoukavý smrad kolem mě, jsem byla vyřízená. V životě už by tam předplaty nekoupila. Je, to je pěkný. To je nádhera. To je hezký. Otevři to, ať rozsvítíš i toto. A jakou by mám rozsvítit? Rozsvítíš, nebo ho rozsvítíš doma. Rozsvítíme, ať si to rozsvítí. Ať si to rozsvítí sám. Pěkný. To je pěkný, že? No. To se jim fakt povedlo. Babi, tak jak to teda bylo všechno? Jak to všechno bylo? No tak nedle ne. Knedle, ne? Tak taky, to všechny jsme jedli, ne? No. Tak zelí, knedle, řízky, zelí, knedle. Už natáčíš? No. Tak zelí, knedle, řízky. No tak to by bylo. A potom teda vánoční. Po těch pochutnání jsme vařili, pekli. Ale první den jsme moc nepekli. První den jsme to museli probrat. Probrat u trošky dobrého becherovky. U dobré becherovky. U výborné becherovky. Však to je v pořádku. Tudíž se nám ráno moc nechtělo pracovat. Ne, ale něco jsme udělali, že? No, ale zmobilizovali jsme se a udělali jsme 2 těsta. No. Jedno bylo vanilkové rohličky, druhé perničky. A potom jsme upekli citronové čtverečky a kuličky. marlenky kuličky. Mňam. A teď tady máme zelíčko. No a teď nám ještě zůstalo to zelíčko, takže dneska budeme papat zbytky. Zbytky. A je tady, Ale to jsou luxusní zbytky. luxusní zbytky a je tady udělaná ostrá, zdravá, zimní česneková polévka. To je výborný. Ta probere i mrtvolu. A za chvíli přijde moje mama. No za chvíličku přijde tchýně, hodná tchýně a všechno to sníme. Jo. Zdar. Zdar, bambulo. Zdar. Zase ještě Michala Zdar. Čahuna. Babi, oni říkají, jdu do prdele. Pojď do prdele.